Než se někdo přihlásí, tak jenom si tady chci udělat trošku reklamu sobě a Jirkovi. My jsme měli společný tříletý projekt z Univerzity Karlovy s místními akčními skupinami a výsledkem je mimo jiné metodika, kde jsme se právě snažili zdůraznit ty komunitní principy, teda nejenom v oblasti energetiky, ale i třeba v oblasti zemědělství komunitou podporovaného nebo něco takového. A já tady vidím v hledišti Martu Kolářovou, tak jenom by mě zajímalo, jestli by vlastně tenhle ten sociologický aspekt se v těch věcech dal taky nějak jako sledovat a podporovat. Ale... Takže to byl dotaz, anebo... Protože teď se nám jedná o to, že nám za chvíli Jirka Krist bude muset odejít. Čili jestli by bylo možné, že bychom dali dotazy nebo případně reakci na ten jeho přednes na začátku a potom bychom teda vyslechli Janu Dlouhou ohledně toho, jak je to s univerzitou a pak teprve pokračovali v diskuzi, jo? Čili já bych otevřel teda dotazy na Jirku Krista. Jako vždy se hlásí inženýr Zeman, ale Honzo, já bych poprosil skutečně do 2 minut, jo? Jenom 2 minuty bude mít každý, protože měli jsme posledně několikrát už komentář našich členů, že prostě ty se tam začneš rozpovídávat a oni potom nemají čas už na jejich jako otázky, jo? Takže 2 minuty. Takhle, jestli to rozuměl dobře, tak je docela slušná nabídka pro ty, kdo vlastně rodinný domech. Ovšem, teď jsou tu ty, co bydlejí v bytových domech a tady jsou dvě možnosti. Jedna je to družstvo, takže jako je to skupinový, dej tomu vlastnictví, a druhá je, jsou v podnájmu okolo majitele, který třeba řekne, že mi to je jedno. Co pro ně máte připraveného? To je, ale to nebyl dotaz na inženýra Krista, pokud teda vím. Ale může, přesto, může, pokud je, by si teda zodpověděl aspoň zatím ty, no. Jak jsem uvedl vstupem statutárního města Opava do našeho komunitního společenství, se nám výrazně změnila struktura vlastně bytu a domů. V Opavě, jako ve každém jiném velkém městě, převládá bydlení právě v bytových domech, a to včetně velkých panelových domů. Takže jsme rádi, že vlastně aktuální vývoj v legislativě právě začíná řešit tu problematiku komunitní energetiky od bytových domů a bude umožněno sdílení elektřiny v rámci jednoho bytového domu. Jak hovořil Jakub Hrbek, jsou připraveny i ze strany Státního fondu dotační podpory pro takové bytové domy a my počítáme s tím, že tedy i občané bydlící v bytových domech, nejenom ti, který napadnou každého, to jsou rodinné domy, ale i bytové domy, využijou tu šanci a zapojí se teda do těch větších komunit. Tady jedna technická poznámka. Vidíme smysl osobně prostě po těch diskuzích, jak funguje sdílení energie v komunitách, tak neviděl bych smysl v tom, aby ten bytový dům byl samostatnou komunitou, která se bude pokoušet vlastně jakoby v režimu takové trochu uzavřené komunity si vyřešit ten problém, protože tím, jak tam má ten dům velmi podobnou odběrovou křivku, tak tam by neměl kdo s kým sdílet. Jo? Prostě tam to má logiku, že musíte mít početnější, širší komunitu, proto my operujeme na tak velkém území, aby jsme tam dostali subjekty s různými křivkami, jak na straně dodávky, tak na straně odběru. U té dodávky je velkou výhodou, že Opavsko vlastně už dneska, to venkovské Opavsko, 27% spotřeby pokrývá z místní výroby. Jsou v tom vodní elektrárny, větrné elektrárny, fotovoltaické elektrárny, kogenerační elektrárny a bioplynové elektrárny. A tou pestrostí se nám velmi dobře vyrovnává jak roční, tak denní křivka. A podobné to musí být na straně odběru, tam nejčastěji, a to tady zazněl i dneska ten příklad,
každého napadne, co asi třeba fotovoltaická elektrárna na škole, kam bude dodávat na vrcholu sezóny červenci, srpnu svůj proud, no může ho sdílet právě třeba s bytovými nebo rodinnými domy, ale taky s průmyslovým provozem. A zase ten průmyslový provoz většinou v sobotu, neděli nefunguje ta fabrika, ale fotovoltaika jede, takže my potřebujeme namíchat velmi jako pestré portfolio, aby vůbec měli kdo a co sdílet. Jo, a opakuju, jsem velmi rezervovaný k pokusům založit jako komunitu třeba ve vchodě jednoho paneláku. Podle mě by taková komunita opravdu byla, trpěla jakousi energetickou chudobou vrozenou. Jo. Takže rozhodně ano, máme bytové domy, překvapivě i na těch nejmenších obcích jsou malé bytovky, ale typický člen našeho spolku bude sídlištní panelák v Opavě, ve Vítkově, v Hradci nad Moravicí, v Bruntále samozřejmě a v dalších městech, kde ty bytové domy jsou. Je tam jednodušší rozvod po tom baráku, ale menší, horší poměr mezi plochou střechy a počtem odběratelů, takže ty bytové domy budou spíš, jakoby bude převažovat jejich příjem z těch jiných zdrojů, než že by byli oni jakoby převážně dodavatelské do té sdílející sítě, jo, nebo šerovací sítě té místní komunity. Děkuji, tak to je vidět, že jsi praktik, že teda už to máš naštudováno a teda i zažito. Máte ještě někdo další dotaz, prosím? To potom. Všecko bude jako potom. Teďko jde o to, že máme možnost ještě poslední chvilku s inženýrem Kristem se bavit. Potom on odchází. Nedá, nebo teda se odpojuje, protože má zase další akci. Ano? Já jsem se chtěla zeptat, když jsem... Mluví to, nebo mám mluvit? To je dobře. Tak v Poslanecké sněmovně byl teďka seminář a tam byla nějaká rakouská vesnice a měla tam, že vyrábí vodík jako možnost, ale já si musím říct, že teda nemám tu přednášku, jestli o něčem takovém jste uvažovali, jako možnost prostě výroby vodíku, ale nevím prostě, jak se to dá použít prostě takhle v nějakém běžnějším životě, jo. Teda zachytila jsem samozřejmě, že vlaky na vodík už jezdí v Německu a tak, ale takže jestli jste s něčím takovým uvažovali. Rozhodně ano. Já zase vlastně výjdu z té obecného stavu. Problémem obnovitelných zdrojů je sezonnost výroby. Trochu se to dá řešit kombinací různých druhů OZE. Ta špička výkonu fotovoltaik je na vrcholu léta. Když to doplníte větrnými elektrárnami, ale ty se u nás instalují stuha, tak se to dobře doplní. Ale tak jako tak, my odhadujeme, že většina těch instalací bude ve fotovoltaice a to znamená vlastně nutnost si nakřečkovat nebo akumulovat tu vyrobenou elektřinu, energii ze sezóny, a to je v létě, na vrcholu léta, do období velké vyšší nebo vyšší spotřeby, a ta je v zimě, v našich zeměpisných podmínkách. A to vlastně dneska se hodně často diskutuje o bateriích, ale baterie jsou akumulace v řádu hodin, maximálně dnů. Pak máme jiné možnosti akumulace, ale ta sezónní akumulace je v podstatě jediná možnost, a to je do chemických vazeb a do materiálu nebo hmoty, kterou umíme a máme dneska už jakoby nějaké skladovací kapacity. Takže se hovoří o synteticky vyrobených plynech. Nejčastěji zmiňovaným je vodík, ale ten má určité negativní vlastnosti, takže hned v druhém pořadí se hovoří třeba o syntetickém metanu CH4 s velkým energetickým obsahem, který se z toho vodíku dá vyrobit a na to máme skladovací kapacity v České republice zhruba na 40% spotřeby plynu a umíme z toho zase zpátky dělat třeba elektřinu, umíme s tím prostě pracovat. Pak jsou takové exotičtější materiály, jako je etanol, metanol nebo další,
bych jsem chtěl říct mě blízké alkoholy, ale zase umíme s tím nakládat. Čpavek, jo, v poslední době se hodně frekventuje čpavek. Takže chemické látky, které umíme skladovat v množství, které by nám pokrylo energetickou spotřebu nebo část energetické spotřeby na sezonu. A díky tomu, že ta vodíková linka, všechny ty materiály začínají vlastně výrobou vodíku a velmi často je to elektrolýza vody, jednoduchý technologicky dobře zvládnutý proces. Vy jste hovořila o Rakousku, my jsme teď dávno na exkurzi komunitních energetik do Bavorska viděli už ne poloprovozní, ale provozní jednotku s výkonem 200 kW, která spotřebovává přebytky komunitních zdrojů, především fotovoltaiky, ale i větru v jednom bavorském městě, a příjemně nás překvapilo, jak jednoduše to zařízení je lokalizováno, žádné bezpečnostní opatření, jako žádný Hindenburg. Jo. Takže tohle je velká inspirace a díky dotačním titulům, které už s tím počítají, právě třeba Modernizační fond už ve svém programovém dokumentu vlastně s vodíkem počítá a už dneska je možné si třeba u firmy Siemens takové zařízení koupit. Jo. A věřím, že protože ten problém bude řešit každý provozovatel většího zdroje OZE, že bude mít letní přebytky, hlavně z té fotovoltaiky, nebo zimní přebytky z větru a bude to chtít někde naskladnit, a tohle je pak úplně energetických společností. My třeba spolupracujeme jak s ČEZem, konkrétně s kanceláří ČEZ Inovace, tak například s Veolií, a tohle bude úloha těch velkých firm, aby třeba transformovali tu vyrobenou energii z desítek, možná stovek či tisíců malých výrobců v těch velkých elektrolyzérech a ukládali na sezónní využití. To je můj odhad, a tak, jak jsme to viděli už jakoby v širším stupni rozvoje v Německu nebo v Rakousku, tak tahle ta cesta asi čeká i nás. Plus ještě koncovka vodíková mobilita pro těžká nákladní auta nebo dokonce letadla, kde je obtížné si představit, že by fungovaly na baterie, tak pro ně je velmi, velmi výhodná kombinace vodík a palivové články. Takže díky, to bylo velmi zajímavé. Takže prosím. Děkuji. Já jsem Jonová Jarmila a chtěla jsem se zeptat, vy jste mluvil o tom, že počítáte se snížením spotřeby energie do toho roku 30 o 4%. Jestli jste se taky zabývali nebo zabýváte těmi okamžitými neinvestičními úsporami, protože mám pocit, že spousta lidí si neuvědomuje, při normální spotřebě třeba v domácnosti jakýchkoliv energií, jak se chovat, aby uspořili. A zatím jsem nezaznamenala nějaké takové poradny v tomto smyslu. A přitom se dá uspořit, myslím, že dokonce i Evropská unie v tom projektu Repower Energy, nebo jak se to jmenuje, počítá s 5% celkovou spotřebou energie tohoto typu. Děkuji. To jste se dotkla takové bolestivé věci. My jsme dlouhodobě viděli, že třeba poměr energetických poradců a koordinátorů v Česku a v Rakousku to bylo o dva řády, jo, někde jinde. Teoreticky nám fungoval systém EKIS, ale ti lidi v EKISech jsou přetížení vlastní činností a na to poradenství neměli příliš prostoru. Takže dobrá zpráva je, že se rozjíždí určité posílení té poradenské sítě a i díky podpoře jak státního fondu, tak jsme se bavili o využití kapacit právě třeba našich organizací MASEK v programu Nová zelená úspora MLAJT. A něco je připraveno ve spolupráci s programem EFFECT. Mělo by řádově přibýt stovky poradců, no je to málo, máme 6250 obcí, ale je to začátek tady toho procesu. Ti naši poradci asi nebudou úplně jakoby technologicky špičkoví, my jim říkáme koordinátoři, a koordinátor je člověk,
který pochopí problém a doporučí vhodného experta. To je takový mezi článek, to by mohlo ušetřit těm expertům čas. A pravdou je to, co jste řekla, pro tuhle tu sezonu asi stihneme jenom část těch technických investičních opatření, ale můžeme okamžitě změnit chování. A tady, jak to odlehčím, tak my máme s ženou starší elektromobil, 10 let starou káru, která má malou baterku a musí se pořád dobíjet. No tak dneska jsem měl, a protože od 1. října máme spotové ceny, a to vám řeknu, že je secakra rozdíl dobíjet auto v 8 večer anebo ve 4 ráno, no tak dneska jsem měl budíka na tu 3:30 ráno a šel jsem strkat auto do zásuvky, aby ho nabil za 80 euro za megawatt hodinu. To uznejte, v dnešní době to je sympatická cena. Jo? 2 koruny za kilowatt hodinu silového proudu. Ale už jsem koukal, protože se mi nechce stávat každý den, už jsem koukal na to, že se dá koupit programovatelná zásuvka nebo dálkově ovládaná zásuvka, tak snad se dočkáme nějaké automatizace. A tyhle ty věci bychom si měli vzájemně sdílet, tyhle ty malé dobré praxe a vzájemně okamžitě používat to, co se osvědčí. Jo. Mělo by to být měřitelné, mělo by to být chytré, tak jak vlastně jsme zvyklí to dělat, ale mělo by to být hlavně rychlý náběh. A podle mě největší motivátor jsou ty vysoké ceny elektřiny, je to, co se ještě nedávno nevyplatilo, tak teď se secakra vyplatí. Jo. Já bych opravdu ještě nedávno prostě ve 4 ráno nestával. Jo. Dát auto do zásuvky. Takže jestli bude diskuze o tom, jak má vypadat ten sociální program úhrady vysokých cen energie, tak já bych se rozhodně přimlouval, aby motivoval i k snížení spotřeby. Jo, pokud by ta spotřeba byla jakoby dotovaná na celou velikost, tak tam to nemá logiku. I když i ta kilowatt hodina za 6 korun pro většinu našich domácností je motivační, aby i když to je dotovaná cena, tak aby tohleto šetřili. A to jsou ty známé věci. Dávat do konvice jenom tolik vody, kolik potřebuje na šálek čaje. Nedávat tam 3 šálky, pak si odlít jeden a v konvici chladné 2/3 vody. Jo. To, nezapínat na toaletě na 4 vteřiny vodu, teplou vodu v umývadle. Ona vůbec nestačí dotéct. Včera jsem tohleto radil kolegům na centrále České spořitelny, s kterým se taky bavíme o nějakém programu, že i tak bohatá banka, která vykazuje miliardy zisku, by se měla chovat úsporněji. No. A pro nás, pro ty nebankéři, to platí tím tuplem. No. Takže děkuji za tyto odpovědi. Máš samozřejmě velkou pravdu a konec konců už to tady, jako říkal třeba i pan ředitel a podobně, že to je vidět prostě teďko ty ceny, co dělají s tím, jak lidi najednou začínají taky přemýšlet o těch úsporách energií. Máme tady celou síť ekologických poraden, který tohleto už dávno lidem jako říkali, ale jaksi příliš to nezabíralo. Ale teďko, pokud to bude limitovaný tou ekonomikou, tak to bude asi něco jiného. Ano. Je ještě nějaký dotaz, panu inženýři, už ho budeme muset propustit, protože už je půlka, takže děkujeme moc za ty velmi podnětné záležitosti. Ahoj, ahoj. Já taky, Pavle, děkuju. A ještě na závěr takový metodický návrh, protože někdy to vypadá, že nemáme úplně jasno v té dichotomii komunální, komunitní, tak my používáme jednoduchou takovou skladebnost, že komunitní energetika se skládá ze 3 pilířů a ty 3 pilíře jsou komunální, firemní a občanská. Jo, a takhle to, dokonce i ty dotační tituly tomu tak jakoby napovídají, každý ten pilíř má svůj, že jo, ta občanská má zelenou úsporám, firemní jsou ty programy MPO a další, a ta komunální, to jsou většinou OPŽP a podobně. A takhle nám to dává logiku, je to taková stabilní trojnožka a vlastně my takhle spolupracujeme ty 3 pilíře už skoro 15-16 let
v maskách a v programu LEADER a funguje to velmi dobře, ta spolupráce těch tří. Takže nabízíme tenhle ten příměr a tuhle tu skladebnost toho pojmu, co to je komunitní energetika i jako k obecnému použití. A děkuju ještě jednou za pozvání a děkuju kolegům. Já myslím, že jsme se báječně doplňovali, aniž by jsme se nějak režírovali. A přeji úspěšný zdar teda dalšímu jednání a těším se i na další akce Stuže. Mějte se krásně, nashledanou. Tak nashledanou a my taky děkujeme. Takže děkuji, možná, že budeš mít i reakci jako panelistů ostatních, na to jsem zapomněl se zeptat, jestli nereagujete nebo nechcete reagovat nejdříve mezi sebou ještě něco. Panelisté, pokud ne, tak bychom dali teda slovo už jako zase plénu. Takže prosím, ty ses už to. 2 minuty, jo? No. Na pana Hrbka, jestli je možnost podporovat výstavbu přečerpávacích vodních elektráren v rámci obce. Tam by se využila ta fotovoltaika. Jo, mají tam nějaký potok, nějaký vršek, že jo. A potom druhý dotaz, jsou tepelný čerpadla voda, proč se nedělají 2000-metrový vrty, kde je 30 stupňů a dělají se 100-metrový vrty, kde je 8,5 stupně. Takže těch 30 stupňů já můžu zahustit s menší energetickou náročností na ten otop, jo. Takže mi stačí tohle to, proč se to nedělá? To jsou konkrétní dotazy, zajímavé. Takže... Tak já zkusím zareagovat. V podstatě začnu tedy tím prvním, no ty vidíte, ty jste mě úplně zmáhl. Teď ty čerpadla, k těm se vrátíme a ta první otázka byla... Přičerpávačky, jasně. V podstatě vodní elektrárny jako takový teoreticky podporovány mohou být, jak z MOCFondu, nicméně dohoda s MPO, že v prvním sledu oni využijí prostředky z operačního programu OPTAK. To znamená, je pravda, že tam to zaměření směřuje spíše k tím standardním řešením, to znamená té malé vodní elektrárně někde na nějakém toku. Nicméně dovedu si představit, že by tam spadla i takováto přečerpávací elektrárna a vedle toho podpořit fotovoltaiku určitě také půjde. Jo? Takže když by to byl nějaký integrální projekt, já si myslím, že to je k diskuzi a ty zdroje asi by na to využít šly. Otázka je samozřejmě, do jaké míry je tam jako realizovatelnost ta praktická, jo? Z toho povolovacího procesu, pozemkového a tak dále, ono už je to vodní dílo potom a není to úplně snadné asi jako nechat schválit. Ale v zásadě, pokud by se tyhle ty věci vyřešily, tak si myslím, že ta podpora by se pak našla nějakým způsobem. Takže tolik k těm přečerpávačkám a následně tedy k těm tepelným čerpadlům voda, nebo teoreticky země voda, tam ta situace je podobná, jo? Protože proč to lidi nedělají, protože se to jako asi nevyplatí zatím v tuhle chvíli. Ty náklady jsou jako enormní, už jste v režimu, že jste jako v důlním díle v podstatě, pod nějakých, teď nevím, kde je ta hranice přesně, takže hodně se mluví o těch Litoměřicích, tam jako je to dlouho, to už je roky, že jo, ten projekt, tam je jako nějakým způsobem ve vývoji, pořád se tam jako probíhá výzkum, já vím, že tam teď ČVUT zase se podílí v podstatě na nějakém jako právě, že tam chtějí otestovat, jak ten geotermál využití té geotermální energie v tom hlubokém vrtu, tak i samozřejmě chtějí tam udělat nějakou síť mělčích vrtů a chtějí udělat propojit to s fotovoltaikou a tak dále, ale v zásadě to vždycky naráží na to v podstatě složitost vůbec povolit takový projekt. A za druhé samozřejmě finance. Já co mám informaci, nevím, co na tom je, nejsem odborníkem na tohle, tak třeba v České republice údajně neexistuje firma, která by uměla udělat takhle hluboký vrt. Existuje. Já nevím, říkám, to jsem slyšel co právě na nějaké třeba v Hodoníně konferenci. Jo, říkám, přiznám se, že nevím, ale pravděpodobně, kdyby to bylo efektivní, tak tam tak ty lidi to dělají. Jo. Ono obecně ty čerpadla země voda, jak u těch malých, i když se bavíme jenom i o těch plošných kolektorech, jo, to nemusí být vůbec vrty, tak prostě jsou naprosto převálcovány těmi vzduchovými čerpadly vzduch voda, kde prostě ta efektivita je sice nižší, ale ty náklady pořizovací jsou absolutně někde jinde. No.
Takže asi je to opravdu spíše ta finanční efektivita. Ať se na to díváme, jak chceme, tak pro toho koncového spotřebitele vždycky to bude o penězích. Ať už provozních, tak i investičních, a v podstatě oni se tam někde najdou a řeknou si tak, jasně, já si můžu dovolit dělat tohle a buď teda se mi to vrátí v nějakém rozumném čase, tak to udělám, anebo jako prostě do toho nejdu, že jo. Ale samozřejmě tady bylo naznačeno od Jirky Krista, jo, že spousta lidí ani vlastně, a teď se bavím, zase vracím k těm domácnostem, možná skáčem z těch velkých do těch malých, tak tam hodně v podstatě lidí ani neví, jakou má spotřebu energie. Oni to netuší a už vůbec netuší průběh třeba té spotřeby. Jako, a nebavíme se o tom, že to nevědí v roce, ale ani v průběhu dne samozřejmě. Jo. Takže tady na to často sází takové ty firmičky, které zase na druhou stranu říkají, že ta fotovoltaika vyřeší všechno. To taky není pravda. Jo. Jako ono je potřeba to navnímat pro tu konkrétní situaci, pro ten konkrétní projekt a případ a pak samozřejmě to dává smysl. A tím se dostávám trošku, pardon, že to takhle teda obšírně už jako vysvětluju, ale tím se dostáváme k tomu poradenství, jo, a zase v podstatě o tom, jak to propárovat jako s tím, já když budu vědět, jakou mám spotřebu energie, jak je rozložená v čase, tak já budu schopen tomu přizpůsobit svoje chování. A to se bavíme právě o tom, že říkáme, a tím můžu uspořit tím, že vlastně tu energii já ji nebudu potřebovat v některém okamžiku. A nebo si ji odeberu za podmínek, které jsou pro mě výhodnější. Že? Dříve všichni byli zvyklí, tak je noční proud, tak já si zapnu tady, já nevím, nahřívání boileru a já nevím, co všechno. HDOčkem to bylo řízeno, v lepším příkladě, v horším to bylo, že se to jako natvrdo tam zapínal nějakým způsobem. V ty časy, kdy teda v podstatě byla ta nižší sazba, tak dneska třeba to bude více dynamické. Opravdu ten model tarifní bude moci být, že v čase lidi budou motivováni v tom, že ta cena v tom čase je prostě nižší výrazně, třeba než v jiném čase, kdy zrovna ta energie se zase nedostává. Takže to bude součást toho řešení jako takového. No a to poradenství, které jsem naťuknul, tak já mám z toho dobrý pocit, protože se začínají propojovat různé sektory, což je velmi dobře, ať už jsou to úřady práce, přesně se to dostáváme k těm sociálním pracovníkům, kteří jsou v terénu, těch je 5 000 lidí, kteří chodí do domácností a mohli by zprostředkovat ty základní informace. Jsou to masky, o kterých mluvil Jirka Krist, které působí taky v regionu. Takže je dobré jim dát nějakou základní informační podporu, nějaká doporučení právě jak pro to spotřebitelské chování, tak jim ukázat, kde si můžou v případě, že jsou ohroženi třeba opravdu energetickou chudobou, kde si můžou získat tu sociální podporu, v případě, že chtějí a mohou realizovat nějaké investiční opatření, tak kde mohou získat tu finanční podporu a třeba jim pomoci zprostředkovat kontakt na nějakého odborníka, případně na podání té žádosti jako takové té dotační. Takže vidím, že ty ledy se nikam hýbou. A doufejme, že se opravdu podaří vytvořit skupinu lidí, kteří budou na tom trhu fungovat. Ty ekisy, které tady zazněly, tak je pravda, že ty fungují dlouhodobě. Oni kapacitně samozřejmě nejsou schopni pokrýt, dneska jich je asi 50 nebo 60 v republice, pokrýt tu poptávku, která by teoreticky se mohla vygenerovat. A navíc samozřejmě ruku na srdce, kdo z vás o nějakém ekisu slyšel. Možná z vás jo, protože chodíte na takovéto akce jako tato, takže ale z těch běžných občanů, když se někoho zeptáte, co je ekis, tak vůbec nebude vědět. Jo. Takže trošku je to i ta rozdrobenost těch informací, no, že kdyby jako a to je ta snaha, to nějak zkoncentrovat a vlastně těmi x kanály tu jednu informaci šířit, tak by to bylo dobrý. Takže tak. Já si můžu mít dotaz rovnou. Jo, tak možná by... Já jsem jenom chtěla vědět, jaké jsou možnosti sledovat účinnost těch opatření, prostě nějak sbírat ty data a když se dělají úspory, tak jak velký ty úspory byly a tak, protože myslím, že je to dobrý i pro jednotlivce, ale pro tu univerzitu by to bylo úplně úžasný. Věděla, že... Tak samozřejmě ono to je trošku jiné, nebo jiné. Technicky je to vždycky podobné, tak prostě musím osadit nějaké měření, nějaká čidla, které zaznamenávají buď spotřeby, nebo prostě parametry té budovy, nebo čehokoliv, může být technologický proces, tak to je ten základ. Pak někdo to musí vyhodnotit a tam už se to liší.
Pokud se bavíme o domácnosti, tak samozřejmě máme vodoměry, máme elektroměry, takže každý teoreticky si může, když má čas, tak si to může opisovat ty stavy v nějakém časovém intervalu buď a získá aspoň jakousi představu třeba té denní spotřeby nebo týdenní, měsíční, to už je jedno. Ale bude vědět zhruba, jak to vypadá. Samozřejmě takovou tu roční spotřebu, tak to on vidí v tom co se týká vyúčtování a do budoucna věřím, že se to podaří brzo i právě s nástupem komunitní energetiky, tak jsou chytré měřáky, kde teoreticky ten spotřebitel bude mít přístup vlastně do v podstatě nějaké aplikace, kde bude vidět tu reálnou spotřebu třeba v čase, v nějaké křivce a tak dále. Takže tam věřím, že nějakým tím rolloutem, který bude chystán právě ve spolupráci s distributory, k tomuto aspoň u teda elektrické energie dojde dříve nebo později, respektive postupně asi tak, jak se budou obměňovat elektroměry celkově a případně tam, kde bude třeba fotovoltaika k tomu nebo nějaká komunita, tak to může nastat dříve. Co se týká těch ostatních energií, tak tam samozřejmě ten pohled je širší, ať je to tedy plyn nebo tedy voda a tak dále. Pak samozřejmě, co se týká toho vyhodnocení, tak to jsou energetičtí specialisté, kteří by se měli věnovat právě tomuto tématu v rámci energetických posudků nebo auditů. Já věřím, že třeba univerzita audit bude mít, by ho měla mít povinně, v podstatě vzhledem k velikosti té instituce a těch budov, které má ve správě. Samozřejmě je to o tom, jak to bere ten investor. Samozřejmě dá se to uchopit tak, že ten investor to vnímá tak, že je to nějaká povinnost, kterou musí splnit a prostě věnuje na to minimum zdrojů a bere to tak, že teda on si odškrtnul, ano, mám audit, protože to po mně nikdo chce. Ale druhý přístup a ten správnější je ten, říct si ano, já chci audit, a já na základě toho zjistím, kde jsou moje rezervy, co můžu udělat pro to, abych vlastně já skutečně se někam posunul a třeba ty spotřeby energií snížil tam, kde je to efektivní a možné. Takže to je právě i o tom, jak se k tomu postaví. Ty nízké ceny energií právě přihrávaly té první kategorii. Takže oni se zavádí různé regulace, takže musíte mít energetický štítek, když pronajímáte nějakou nemovitost, když ji prodáváte. A teď, jak se to je zase typický přístup, tak aby to bylo co nejlevnější, tak za 1000 korun to udělá někdo od stolu. Takže my to dáme radši do Gčka nebo do toho nejhoršího, protože proč, jako já, to kupující, ať si to koupí, jako když se mu ta nemovitost líbí, tak jako je to o tom. Takže jo, to jsou ty přístupy, kde právě převážilo to odškrtnout si fajfku, protože legislativa nebo regulace to tak žádá, ale ta přidaná hodnota tím se ztrácí absolutně. Jo, takže je to i to o tom vnímání těch lidí, že dokud byly levné energie, tak opravdu to nikdo moc neřešil. Ale ta situace se změnila výrazně a je potřeba s tím dál pracovat a jako ty lidi postupně tedy naučit tomuto. No. Ale z hlediska univerzity, když teda jste konkrétní dotaz, tak tam už opravdu je to o někom, kdo se na tomu bude věnovat na plný úvazek a vlastně dlouhodobě nějak se nastaví strategii toho, té transformace nebo toho přechodu a v podstatě v rámci toho si prosazovat zdroje samozřejmě, protože zadarmo se to neudělá. Je potřeba samozřejmě ideálně hledat nějaké možnosti spolufinancování třeba z našich programů a tak dále, což samozřejmě ono se děje, jo? Ale dost často to není, že by to měla nějaká, jako že by to mělo tu strategickou formu, že by opravdu se někdo zamyslel a řekl ano a tohle je krok nula a já teď takhle půjdu postupně, protože to takhle dává smysl. Jo, to platí i pro obce, pro ty komunity a tak dále, kde často je takový ten přístup, je, teď je dotace na tohle, tak my uděláme tohle a teď je dotace tamhle, jo. A pak samozřejmě třeba ty energetické dotace paradoxně, jako v případě obcí, soupeří v úzovkách s dotacemi na chodníky třeba, jo, opravy chodníků a komunikací, kde tady MMR, třeba Ministerstvo pro místní rozvoj, často dává dotace 85%, takže ten starosta řekne, no tak já opravím chodníky, protože to lidi vidí, oni to chtějí a tak dále. Jo. Takže je to i o tomhle zamyšlení a o tom přemýšlení do budoucna. Krátké volební období, to je další záležitost, která trošku jako do toho promlouvá, protože samozřejmě ty 4 roky, první rok se všichni rozkoukávají, pak 2 roky něco teda dělají a ten poslední rok už je zase před volbama, takže opatrně a to tam se slibuje. Že jo. Takže to spíš jenom takový můj soukromý pohled, že i to do toho promlouvá, že opravdu ten časový prostor, kdy se o tom dá reálně uvažovat a něco prosadit, tak se většinou dívá na to volební období jako na to, kdy se to teda hodnotí a řeší.
A takový ty dlouhodobý cíle, které opravdu jsou třeba 10 let a víc, tak tam už je to složitější. Takže bude další dotaz, ale já bych ještě jenom reagoval tady na ten dotaz Jany. Existuje sdružení energetických manažerů obcí a pro Prahu máš energetického manažera inženýra Klusáka, který když prostě za ním půjdete, tak on vám určitě poradí, co a jak, jo. No, ale já bych nejdřív tam a potom ty, jo. Já si dovolím mít zase jednu s odpuštěním provokativní otázku, jestli existuje systémově nějaká podpora aktivní dopravy, protože ji marně léta s naší organizací hledáme a ptám se z toho důvodu, že u nás ve městech a zvláště teda v Praze je naprosto přehnaná automobilita registrovaných aut, tu máme a ujedeme mnohem více než ve velkých velkoměstech Berlíně, Londýně, Paříži. A velmi málo se chodí a chodců neustále ubývá. Takže úspora energie i vliv na klima redukcí zejména individuální motorové dopravy by přinesla velké úspory a velké výhody. Ale nikdo neumí vlastně podle našeho názoru ty úspory jaksi dostatečně podporovat. Tak se ptám, jestli se neuspěli jsme ani teda u Státního fondu životního prostředí, jestli se systémově uvažuje o tom, nebo ještě jenom dodám kratičce, elektromobilita vlastně není úplným řešením, protože ta řeší pouze spotřebu toho motoru, ale nikoliv zpevněný povrch, neřeší to ani výrobu těch automobilů, na které zase se spotřebuje obrovské množství energie. Děkuju. Takže tohle je trošku systémová otázka, takže nevím, kdo z panelistů by nám na to odpověděl. Nevím, jestli pan inženýr, pro změnu zase pan inženýr Horník, jestli by neřekl, co oni u nich na MPO. Takže jste zde slyšeli, to já nevím, jestli by, pane řediteli, k tomu byste něco měl. Tak my máme všechno ke všemu. Trošku zase takový názor, jako asi soukromý trošku, protože samozřejmě v modernizačním fondu máme ty škatulky i na tu dopravu. Tady je to samozřejmě složité. V podstatě zatím ty programy jsou koncipovány tak, že právě směřují k tomu, řekněme, změně té palivové základny té dopravy, ale ne přímo omezování tohoto vůbec té dopravy jako celku. Samozřejmě hodně velké téma je veřejná doprava, ale zase bavíme se o tom, že jsou to nějaké náhrady toho vozového parku, stavba nových tratí a tak dále, takže to je takové to, co systém podporuje, plus tu, dejme tomu, dobíjecí infrastrukturu a v podstatě pro některé skupiny jsou to i nákupy těch vozidel, těch běžných, když to tak řekneme. Co se týká toho zbytku, tak samozřejmě my tam máme v podpoře nějaké takové spíše doplňkové věci, typu, když už teda je tam ta zpěvněná plocha, tak aby byla propustná pro vodu, aby ta voda prostě se vsakovala a nikoliv odváděla do kanalizace. Máme tam úpravy těchto prostranství. A pak samozřejmě stát jako takový, ale to samozřejmě jde úplně mimo nás, tak se snaží tedy stavět ty stavby, jaké ty obchvaty a to, aby ta doprava dálková minimálně se odvedla tedy od center měst. Teď je samozřejmě, je to taková společenská otázka, protože jestli ta mobilita teda v tomhle rozsahu je potřebná, ono samozřejmě, když máme, já nevím, kolik set tisíc dojíždějících denně do Prahy,
tak jestli ta kapacita té veřejné dopravy je dostatečná, nebo jestli vůbec ty lidi musí jezdit. Jo? Ten pohled se pomalu mění. Trošku jsme si to vyzkoušeli za doby covidu, kdy teda ta mobilita výrazně poklesla a tedy lidé pracovali z domova. Ukázalo se, že v dost sektorech to fungovalo a šlo by to i třeba dlouhodobě. Navíc se zdá, že to i částečně šetří náklady samozřejmě těch zaměstnavatelů, protože nemusí držet tak velké kancelářské prostory samozřejmě a to se vším spojené. Takže uvidíme. Zaznělo tady, že univerzita je moloch, stát je ještě větší moloch a asi ten největší. A tam samozřejmě ty změny jsou pomalé, ale už jsem zaznamenal, že i stát v podstatě nějakým způsobem se přestává mračit na takové ty práce z domova a začíná se o tom uvažovat. Takže věřím, že ta změna musí nastat z té společnosti, vzejít takhle jako ze spoda a pak to bude mít nějaké řešení. Ale možná kolegyně k tomu má nejblíž, protože vy máte i tu dopravu v názvu, ne? Ano. Ta spolku. My máme dopravu. Já jsem se chystal na vás, takže tak, takže takový ten pohled, ten jako řekněme pragmatický, který jako víceméně popisuje tu stávající situaci a říká i ty možnosti, kde tedy ten hlavní cíl je samozřejmě... Kde ten cíl je samozřejmě, když už teda ta doprava je, tak aby byla nějakým způsobem ekologická, nebo co nejméně otravovala nám to prostředí, ale to vlastně jakým způsobem omezit vůbec tu dopravu, to už je jiná diskuze. Jenom krátce, naše organizace vlastně komunitně... Moment. Pražské matky nebo jiná? Už se jmenujeme Pěšky městem. Byli jsme Pražské matky. Ale komunitně projektujeme pěší nebo cyklistické cesty do škol hlavně. Protože jsme zjistili a máme už o tom nazbíraná data, že se v Praze jezdí, proto teda je takový velký nadbytek těch automobilů, jezdí se i 200 metrů do školy. Kamkoliv v podstatě. A to je opravdu zbytečné, takže jde vlastně jenom o to podporovat redukci těch nadbytečných cest a učinit město prostupným pro tu aktivní dopravu. Takže, ještě jsme oslovili, takže prosím. Moje organizace má sice v názvu dopravu, ale dopravu se nezabýváme. To je takový paradox. Každopádně, já nevím, jestli ta otázka směřuje na dotační příležitosti. Já vím, že v oblasti elektromobility je tady k dispozici celá řada titulů. Problém je, že v Česku, pokud se nemýlím, ta podpora není plošná, takže jednotlivci nemohou žádat o to o příspěvek na pořízení třeba elektromobilu. Na druhou stranu v rámci optaku firmy mohou tyto dotace využít a taky. Takže jiný dotaz. Dobře, tak na to bohužel nedokážu odpovědět. Dobře, takže teď tady byla paní inženýrka Tylová. Já mám teda dotaz takový jednoduchý, který mám právě od jednoho poradce, který dělá pro ministerstvo průmyslu a obchodu, takže je možný, jako když máte třeba rodinný domek, tak můžete prostě si vyžádat, já nevím, já jako ho znám, je to Karel Murtinger z nadace Sluníčko, takže my se známe léta, tak já jsem teďka v souvislosti s naší fotovoltaikou ho oslovila a taky jsem ho požádala o nějaké podněty pro naše poslance nebo na ten seminář, co byl v Poslanecké sněmovně. A on mi tady právě napsal taky jednu takovou zajímavou věc, která by byla teda na vás, v podstatě se jednalo o to, že v Nové zelené úsporách vlastně podporujete baterie, které jsou mezi 5 a 10 kW a že proč ne třeba víc, jo, protože ta moderní domácnost by užila víc. Je jako je úplně primitivní dotaz, jednoduchý vůči těm systémovým, ale může to být taková jako praktická táže vlastně opravdu v tom domě vybaveným dostou, když potom přijdou večer, tak vlastně a všechno tohle to nějak potřebují spustit, tak by se jim hodila ta větší baterie. Dobře, konkrétní dotaz, to jistě pan ředitel zvládne snadno.
Tak pokusím se, ty dotace v NZU my jsme nastavili vlastně nově, respektive nově, loni na podzim nově. Takže dneska opravdu je to nastaveno relativně příznivě. My máme nějaký strop vlastně, a to je 200 000 korun na tu instalaci. Jak se to do toho poskládá, jestli je to v modulech nebo jestli je to v akumulaci, tak je už na tom investorovi. Takže nám vůbec nevadí, když tam bude systém, který má menší výkon v modulech, ale má větší baterku. Není to přesně dáno 5 až 10, to už neplatí. Dneska je to dáno, takže musíte mít minimálně jednak jedný k výkonu v panele. Tak, tak, tak. Samozřejmě tím, jak je tam ten strop, tak v jistém okamžiku narazíte na to, že když chcete těch 10 kW píku v modulech, tak v podstatě na to můžete dostat, teď se, abych to rychle dobře spočítal, ten základ je 60 000 Kč, myslím, na ty první dva kW píky s hybridním měničem, takže máte 80 000 dalších na moduly a zbytek můžete dát tedy do baterky. Jo, takže tam se to takhle sčítá. Samozřejmě zaznívají různé hlasy směrem k fotovoltaice. Od těch, jako, kteří říkají, hele, při dnešních cenách energie to vůbec nepodporujte, protože těm lidem se to vrátí samo. To je jako jeden extrémní jako, pohled na věc. A druhý je, tak zvyšme dotaci na jako skoro 95% jako pro všechny, což samozřejmě je ten druhý extrém. Takže my musíme někde mezi tím najít ten balanc, tak aby jsme pořád dokázali v podstatě podpořit, dejme tomu ty smysluplné projekty v tom průměru. Ale samozřejmě budou domácnosti, pro které to je nevýhodné, prostě se tam nevejde z nějakého důvodu, ať to buď na té nízké straně, anebo naopak na té straně větší. Takže těm větším, kteří chtějí se udělat víc, tak my jim zaplatíme v fúzovkách ten, dejme tomu, základ a zbytek si mohou doplatit ze svého, protože očividně pravděpodobně jako se dá předpokládat, že když chtějí takovýhle větší systém, že tedy mají nějaké prostředky k dispozici. No a v podstatě na tom druhém spektru, tam si myslím, že by to bylo fajn takové systémy podporovat, protože my jsme to právě nastavili s tou vidinou, že každá instalace se tam najde a přizpůsobí se vlastně tomu objektu tak, aby maximum energie se spotřebovalo právě v tom domě. To byl ten cíl, proto tam máme nastavený ty vlastně poměry, že za každý kilowatt peak instalovaného výkonu je dotace a tak dále. Nicméně ukázalo se, že zapracovala ta ruka trhu v podstatě. A těm firmám dneska se nevyplatí dělat ty malé systémy. Prostě ty firmy, jak je obrovská poptávka a relativně málo těch rukou a těch, tak se vybírají prostě, vlastně dneska vám nabídnou šablonovitý projekt jako 10 kW píku a pak nějak plus minus k tomu baterka buď 10 nebo 15. Jo. To jsou takové ty nejtypičtější projekty. A když jako nechcete tu typovku a chcete nějaký individuální přístup, tak vám řeknou, no, tak jako děkujeme a zkuste to někde jinde dost často. A nebo teda řeknou, ano, tak my vám to uděláme, ale pak se to vleče, ta instalace a v podstatě jsou ty lidi stejně postavení před nějaké rozhodnutí, tak buď si teď udělám ten balíček v uvozovkách, anebo teda budu čekat. No, takže je to i o tom trhu. Takže bohužel ten trh sám o sobě teď nechce moc přemýšlet a dělat individuální přístupy a individuální řešení. Prostě i ty velké firmy nabízejí v podstatě dva balíčky maximálně a berte, neberte. No. Takže to je zase situace, která doufejme se změní právě tím, jak začnou nabíhat ty nové kapacity na trh a v podstatě zase ten trh začne fungovat tím lepším způsobem, že opravdu ta nabídka bude nějak v rovnováze s tou poptávkou, což dneska není. Takže díky, hlásí se ještě inženýr Zeman, potom kolega Svoboda. Já bych řekl něco málo k té dopravě. Prakticky po celé období, pro co jsme se tvrdě prosazuje ekologicky hrubě závaná a energeticky velice náročná sluneční doprava. Mezinárodní společenství hrubě preferuje vodní a leteckou dopravu, což je taky špatné. A nic se s tím nedělá. I v Bruselu je jim to zase ukradené, ale to je asi zbytečný plakat. Ale jsou tu i další věci. Boj za elektromobilitu často poškozuje ekologicky šetrné druhy dopravy. Jo, nejúž na tom pěší chůze, kterou nelikvidou jenom cyklisti, ale elektrokola a podobné silné stroje, které jsou ještě mnohem nebezpečnější než třeba ty klasický kola, mechanický, ale třeba i a zvláštní kocorukov, to je ten pražský program ochrany klimatu,
A zvláště pak dopravy se vůbec nepočítá například dopravní indukcí, kdy je naprosto chaos výstavby tramvajové trati stavět, ovšem nezávisle na dopravní potřeba a efektivnosti, což je naprosto špatné a nebo se chystá několik nových dopravních módů, které jsou celku nesmyslný, jo. Prosím, ať se teda buď zavede trolejbus nebo elektrobus, to jsou dvě legitimní cesty, ale rozhodně ne ještě další četné hybridy, jak to v Praze chystají a podobně. Jo, takže ono to je, já mám tabulky nekalkulované náklady 5 základních oborů dopravy za léta 90 do 2010. Ve všech žrala silniční oprava mnohem víc než železniční a ta byla potlačována jako šetrná a základ. Přispívá k tomu bohužel i ta směrnice o liberalizaci železniční dopravy. Ovšem ono mnohý ty průsvěry zakládají směrnice Evropské unie o trhu s elektřinou, o podpoře obnovitelných zdrojů, o podpoře biopaliv a o obchodu s emisními povolenkami. To je naprosto destruktivní činitel. To, že jsme my na tom bohatli, to je pravda, proto se taky tolik u nás mlčelo, ale jako úhrnu je mnohem víc škody než užitku. Ovšem o tom se nerado slyší. Takže chceme-li v dopravě něco udělat, to je přejmě podporovat kolejovou dopravu a zejména tu železniční, jako ta základní páteř, a ne zůstavě stavět dálnice, což je hlavní priorita už 33 let, když to řeknu stručně, a je to tragický, ale málo komu to vadí, no a s Mirkem Patrikem podle mě si opřed připadá jako blázně, ale pokračujeme. Takže to byl spíš názor, nevím, jestli... Prosbu na tady ty dva pány, jestli by tomu, co pro ty domy bytové, co můžou nabídnout. Pro bytové domy. Prosím. Tak, bytové domy, tady navážu na Jirku Krista, tady platí vlastně to, že už v současné době umíme nabídnout fotovoltaiku, respektive komplex, to, co nabízíme pro rodinné domy, tak vlastně to stejné nabízíme pro bytové domy. Žadatelem je v tom případě samozřejmě SVJčko, bytové družstvo, anebo případně vlastník, pokud to vlastní jeden subjekt. To znamená, ať už je to fyzická osoba, která pronajímá ty bytové jednotky, nebo ať už je to samozřejmě třeba obec. Jo? Takže ti můžou získat podporu na zateplení, fotovoltaiku, výměnu oken, dveří a tyhle věci. Takže to umíme už dneska. Samozřejmě vy jste narážel na to, že co mají dělat ty nájemníci, když jsou jenom v tom nájmu a ten vlastník nechce spolupracovat. Tak tam bohužel v tuhle chvíli z toho dotačního programu my to neumíme, prostě bez souhlasu vlastníka tam těžko něco uděláte. To jako v podstatě asi nelze. Takže teoreticky by se nabízela nějaká možnost, pokud by stát chtěl, a zatím teda nevím, jestli něco takového se chystá, takže spíš jenom domněnka nějakého speciálního tarifu pro, dejme tomu, ty ohrožené domácnosti, ale v podstatě to už se dostáváme na půdu v podstatě sociálního systému. Tady ty podpory samozřejmě fungují, ať už je to tedy příspěvek na bydlení, který je k dispozici právě i pro nájemníky a zejména pro ty nájemníky, protože teď jsem viděl nějaké statistiky, tak větší na těch lidí, co jsou v evidenci a pobírají tento druh dávky, tak nemá vlastnické bydlení, ale drtivé většině právě se jedná o ty nájemníky. Takže tam zatím funguje ten sociální systém a samozřejmě ideálně by teda ty nájemníci měli vytvořit nějaký tlak na toho vlastníka té budovy, tak aby v podstatě s tou budovou něco dělal. Chápu, že to je těžké, zejména v některých oblastech a pro některé typy budov. Do budoucna věřím, že to chystá vlastně zase evropská legislativa, vlastně regulaci, která by vlastně dávala povinnost tu budovu jako takovou, pokud bude určena k pronájmu, tak aby plněla minimální energetický standard. To znamená, tu budovu ten pronajímatel, když bude chtít dále pronajímat, tak bude muset ji uvést do nějakého předepsaného stavu. Zatím je to asi v nějakých úvodních diskuzích, ale ta regulace pravděpodobně touhle cestou se někam vydá. Jo? Takže to by mělo chránit teoreticky ty nájemníky do budoucna, že ta budova by neměla být úplně nehospodárná. Takže díky. Nevím, jestli pan inženýr Horník, k tomu něco máte na MPO, nějakou podporu pro bytové domy? Nemáte nic, takže tady byl dotaz a potom tam pan kolega vzadu. Budeme končit. Já mám na pana inženýra Horníka, protože ještě nebyl, že jo?
Takže nemáte pravdu, že máme hodně uhlí. My máme sice hodně uhlí, ale to je nízkokalorický. No. No to jo, no. Ale třeba v těch modernizovaných elektrárnách, jako jsou Tušimice nebo Prunéřov, tam jsou hořáky na zemní plyn, který tam dávají tu teplotu, aby to uhlí hořelo. A proto to skočilo tak nahoru, jo. Ale lze teda udělat zlepšovací návrh, jo. Nahradit ten zemní plyn pyrolyzním plynem z komunálního odpadu. To je při 300 stupních Celsia za nepřístupu vzduchu v rotačních pecích vzniká pyrolyzní plyn, jo, i z těch plastů, a ten by se tam dal použít místo toho zemního plynu v těchto dvou elektrárnách, v tom Prunéřově nebo v těch Tušimicích. Jo, on je horší kvality samozřejmě, ale tam to nevadí, tam by se to dalo použít. Takže při dnešních cenách už by se dalo využít svoz pomalu z celé republiky nebo z toho severočeského a středočeského kraje pro tenhle účel, pro tyhle ty dvě elektrárny, a tím by se snížila cena té elektrické energie, protože by se tam nepoužíval ten zemní plyn. Já se přiznám, že neumím posoudit nákladovou náročnost svozu a výroby pyrolyzního plynu. To bych nechal jako na ty provozovatele. No. Já s tím můžu zda. Tak ono vůbec jako, co s odpadem, je další záležitost, kterou bychom tady mohli řešit jako dva dny. V podstatě tady to je jedna z cest, samozřejmě nějaké energetické anebo jiné využití odpadu. Samozřejmě vždycky priorita teda bude nejdřív vytřídit to, co jde znova použít nějakým způsobem, a tedy ten zbytkový odpad, teda když už nelze nic, tak skládkování by mělo být zakázáno. To znamená, nabízí se nějaké energetické využití, když už teda nic jiného nelze. Takže určitě tyhle projekty nějakým způsobem podporovány budou a měly by být. Pokud vím, tak v podstatě nějaké úvahy byly na Mělníku. Jo, takže ono je to samozřejmě komplexní jako záležitost. Myslím, že něco bude právě v těch postižených regionech v rámci operačního programu Zpravidla a transformace. Takže využití odpadu určitě je jedna z cest. Jsou tam i nějaké pokročilé technologie, kde tedy vzniká z toho odpadu nejen teda energie, nebo třeba ne energie, ale zase nějaký druhotný materiál. Takže všechno tohle z toho nějakým způsobem určitě ta budoucnost tady bude v tomhle směru. Nevím, jestli zrovna na těch dvou konkrétních lokalitách, jak jste mluvil, ale v obecné rovině ano. Díky, a ještě se hlásí tady pan kolega vzadu. Prosím. Dobrý den, já bych se teda ještě vrátil zpátky k té vysokou energetické dopravě, nebo dopravního módu, a opravdu bych se chtěl přimluvit za nějaký dotační titul na poradenství pro obce, pro masky, i co se týče právě přípravy infrastruktury, dopravní infrastruktury. Jasně, ono se říká, je to na ministerstvu dopravy nebo reálně ministerstvu automobilové dopravy teďko, takže ty žádosti o to, aby tam byly vyčleněny i malé dotace na nějakou osvětovou kampaň nebo osvětovou činnost pro ty obce, tak ta tam byla dlouho, byla tam, myslím, jenom jednou pro statutární města nějakých 20 milionů, což jako je nic, jo, za to kampaň neuděláte. Takže asi to bude na vás, asi to bude na SFŽP do budoucna. Já jsem včera seděl v roli teda developera v Liberci, na radnici, a byl jsem tam u toho stolu jediný, který prosazoval ten koncept toho nového území tak, aby ta infrastruktura byla, aby ta infrastruktura zvýhodňovala lidi, kteří zvolí šetrnější dopravní mód. Ty úředníci nám tam nakazují prostě parkovací místa i nad rámec vyhlášky. Jo. Když Správa železnic řeší jenom
čas dopravy nádraží, nádraží, ale ne dveře, dveře. To znamená, že prostě prostupy na nádraží z druhých stran, zkracování cest, to prostě nikoho nezajímá. Ty starosty to vlastně ani nevědí, že by se o to měli zajímat. Ty řeší jenom parkovací místa, protože jedou v tom, že doprava rovná se automobilová doprava, v čemž teda jako média dost napomáhají. Takže já bych se opravdu přimlouval za to, aby nějaký dotační titul pro ty obce, ORPčka, pro ty úředníky, nějaká osvětová kampaň na veřejnost, aby tady byla, protože já, co vím, tak ty neziskovky se o to snaží už jako dlouhé roky a na ministerstvu dopravy ten zájem o to dělat infrastrukturu jako prošetrnou dopravu a vůbec jako připustit si, že existuje dopravní indukce, tak to tam není. Díky. Lukáš Hršil, já jsem dělal pro Prahu právě, když byla ta dotační výzva pro tu osvětovou kampaň, tak jsem dělal čistou stopou Prahou. Dělal jsem samozřejmě i předtím nějaké dopravní kampaně. Teďko pomáháme i obcím, školám právě v ekologizaci toho působení. A i třeba se na nás teď obrací ředitelé škol, protože tady jak se teď jmenují, pražské matky původně, tak vlastně se dostali i do médií a více škol, více ředitelů chce ty školní ulice, chce ty osvětové kampaně, protože se ukázalo, že to funguje. I tady magistrát dělal školní ulice jako pilotní projekt vlastně v Horních Počernicích a ukázalo se, že ta doprava do těch škol, těma auty, když ty lidi ty informace dostanou, tak se prostě snižuje, ta bezpečnost se tam zvyšuje, energetická náročnost se snižuje. Takže jakoby už tady i v Čechách máme příklad, že to funguje, jenom prostě potřebujeme na to nějaké finanční prostředky a jak to tady bylo, myslím, že starosta Říčan i v této místnosti říkal docela dobře při minulý debatě, že prostě je to náklad jedné odpočívky prostě na dálnici, jako, takže prostě nebo změny v projektu té odpočívky, takže jako v tom globále nákladově je to nízko, ale může to udělat hodně muziky. Díky. Je tam metodika bezpečná cesta do školy, nebo něco takového, a to už je z roku 2006 třeba, nebo něco takového, ale ano, dávno již tomu. Ano, já nevím, jestli budete na to chtít reagovat. Tak zase zaznělo, že je to na SFŽP. V podstatě zase složitá otázka, složitá odpověď, protože samozřejmě ona je otázka, do jaké míry skutečně ten dopad je. My jsme jako takhle, historicky vzniklo x plánů udržitelné dopravy pro x měst. Ty jako reálné výsledky, které z toho byly, tak zatím jako úplně pozorovatelné nebyly. Aspoň teda v podstatě, jo, že jako my jsme vždycky pak chtěli po těch jako subjektech nějaké vyhodnocení, jaký to teda měl reálný dopad. Jo. V uvozovkách dost často, fakt a teď jako to říkám na rovinu, jak to bylo, tak spousta třeba i těch menších měst tak šli cestou, že uspořádali nějaký ten osvětový den. V podstatě ty náklady, které tam uplatňovali, tak byly skákací hrady a kapela a nějaké takovéhle věci, stánky s občerstvením. No, jo, a v podstatě ten dopad reálný, pak když jsme viděli ty fotografie, tak to třeba bylo, že městská policie tam přijela jako tím služebním elektromobilem a seniorům ukazovala, co je to ten elektromobil a tak, jo, a v podstatě ty výsledky pak v podstatě nebyly nějaké. Souhlasím s tím, že kdyby se to možná lépe zacílilo a vytipovaly se nějaké typy projektů, vys ty školy, kde opravdu je to o tom myšlení těch lidí, to není o ničem jiném. To je v podstatě, buď to budete řešit jako regulací, to znamená, dáte tam tu zákazovou značku, prostě zákaz vjezdu a v nějaké jako míře a prostě budete to řešit takto, nebo tam bude stát policista, bude to odklánět tu dopravu a ty lidi si často vzniknou, že pak už stejně musí dojít pěšky a tak už nebudou na těch 200 metrů sedat do auta. Ale v zásadě je to v podstatě o těch lidech. Jo? Jako, mi neříkejte, že pořád jako,
Když je to těch 200 metrů, tak já nevím, já se to představit jako nedovedu, že se mi vyplatí sednout do auta v obě dva bloky, hledat tam místo, kde zaparkovat a pak se vrátím a zase nemám kde zaparkovat. Jo. Takže já nevím, jo, jako možná to vnímám zkresleně. Ty normy na ty parkovací stání, to je prostě asi dáno legislativou, jestli chtějí něco nad rámec, tak samozřejmě zase je to o tom myšlení lidí. Ty lidi to chtějí, to parkovací místo. Ty lidi dneska, každá domácnost má dvě auta, že jo, takže, ne? Nemá? Tak nemá. Tak MPO má lepší data, já to mám pocitově tak nějak. Ale těch aut je hodně, to prostě se shodneme asi, že prostě těch aut je stále víc a prostě je to problém, to jako určitě ano. A, No, nejenom v Praze, to jako já v podstatě zase dojíždím od Roudnice nad Labem a tam v podstatě ta ranní špička, je to jenom časově posunutý, jo? Tak ranní špička je prostě kolem toho školního a školkovýho, když lidi vozejí děti do škol a jezdí do práce a samozřejmě odpolední špička je tam výrazně dřív, takže ta odpolední špička je tam třeba ve 3 hodiny, když to tady v Praze je to vlastně od nějakých 4 do 6 do 7, jo. Jo, takže, ale ta špička tam taky je, jo, a prostě v těch komunikacích to vidíte, že tam stojí na těch kruháčích ty jako kolony a tak nějak se tam sunou, ale je to o těch lidech a o té pohodlnosti, jo, a třeba v podstatě lidi z těch vesnic vlastně ani jinou možnost jako úplně jaké rozumné dopravy nemají, tak jasně jezdí tam jako 1 za 2 hodiny vlak, ten jede takhle klikatě, takže ta cesta, která autem trvá 5 minut, tak vlakem je jako na 30 minut, až si vás to vyplivne někde úplně pryč. Tak to samozřejmě je taky ke zvážení. Takže ono, ta koncepce je důležitá. Vlastně ty plány té čisté mobility nebo ten akční plán udržitelné mobility je důležitý, ale on vždycky skončil na tom, že to, co se tam napsalo, nebylo realizováno. Z těch investičních věcí prostě už se to nebralo jako ten závazek, že takhle se to naplánovalo a teď teda pojďme dělat ty kroky, ale pak to schořelo na tom a tady to dělat nebudeme, protože to jsou investice, na to není prostor, jo, a tak dále. Takže to je asi ta realita zase primárně změnit to myšlení těch lidí. No. Takže třeba kdyby se to lépe zacílilo, byly tam nějaké měřitelné pak výsledky těch jednotlivých projektů, tak věřím, že ta diskuze bude snazší minimálně. Takže děkuji moc. Jano, ty chceš ještě něco? Ne, jenom, že tam v chatu Jirka něco píše, ale ani nevím. No tak to, když tak přečti, také funguje v Praze 5 školní ulice, no ale to bychom museli vědět, jak funguje. Ale je to asi taky jedna z možností. Školní ulice, to znamená pravděpodobně tam nebudou mít přístup auta, že jo? No. Jo. Je tam přístup hlavně pod chodem. Mhm. Před tím podchodem ti tam trouží půl osmičky na osm jednoho to za druhým. Dobře. A vyhazuje jeho děti. Přitom hlediska sociální je to největší prasa, ale vůči těm dětem, co můžou udělat, hlediska dopravy. Jo? Takže ono to je bohužel opravdu jako špatná výchova, ale taky falešná prestiž rodičů. Přece nebude mít dítě chodit pěšky, já ho tam přejezu autem. Jo? A to, s tím se bojí docela špatně. To je ten status, jo. Prosím. No, Lumír Rezek jméno mé, jsem tady v podstatě nejméně kvalifikovaný. Z těchto hledisek. Jako, ale jeden základní dotaz, prosím vás, který se asi stojí za to uplatňovat všude, ve všem tedy. Světová velkoměsta. Jak tohle to vypadá, jak vypadají dobrá řešení ve světě? Jo? To, co opravdu stojí za prosazování a i třeba ta metodika prosazování. Mě napadá z jiné oblasti, zhruba před 30 lety se na německých dálnicích běžně měřila vzdálenost mezi vozidly. U nás je to dneška problém. Jo? Ale vrátíme se k té mobilitě ve městě třeba. Takže já nevím, jestli k tomu je nějaká reakce, asi už ne. Takže... Ale... To zase nemůžeme nechat neodpovězeno. Takhle, samozřejmě těch příkladů ve světě je relativně mnoho.
Jsou i nějaké vlastně, a zazněly tady ty projekty vlastně nějakých udržitelných měst a obcí, existuje síť zdravých měst a obcí a tak dále, takže v podstatě těch iniciativ je hodně. Já jsem tady trošku naznačil, že to volební období je krátký a v podstatě udělat takovýhle krok jako směrem k tomuhle je velmi odvážný, protože dost často šaháte do nějakého zvyklosti, komfortu lidí a samozřejmě potřebujete na to dát nějaké prostředky. A v tom rozpočtu té obce nebo toho města samozřejmě ty prostředky tak nějak jako spolu soupeří, na co se využijí. A samozřejmě s vidinou toho, jak je krátké to volební období, tak lépe se investují do toho, na čem je ta, co ty lidé vlastně v těch myslích chtějí. Takže oni chtějí, aby tam mohli zaparkovat, aby všude mohli dojet autem a aby tam mohli být rychle, aby nebyli omezováni, že nikam nesmí jezdit a teď jako je to jejich prostě obec, jo, a tak dále. Takže z tohohle pohledu si myslím, že je to docela problematický. To znamená, tam, kde našli tu odvahu a v podstatě překonali třeba to myšlení lidí a v tom zahraničí vidíme, že ty města jsou, i velkoměsta, tak v podstatě jsou nakročeno, mají nakročeno lépe. Je pravda, že některé zahraniční státy to vnímání těch lidí mají posunuto a zejména na západ od nás prostě jinak. Oni to chápou, že to je ta společenská zodpovědnost, že to tak jako má fungovat. Byť samozřejmě vždycky existuje skupina lidí, která s tím nesouhlasí. Třeba v Paříži zavedli, že, takovou tu regulaci vjezdu do centra, ať už podle teda typu vozidla, nebo tam měly ty lichý sudý značky a tak dále. Takže samozřejmě část lidí také nadávala a nebyla s tím spokojená, byly demonstrace a tak dále, ale a prostě tam to udělali. Řízli do toho a šli do toho a nějak to začalo fungovat. Jestli to přineslo to, co to má přinést, to nevím. Jestli teda se opravdu ta dopravní zátěž tak v podstatě zredukovala, nebo jestli to jenom vedlo k tomu, že si sehnali druhé auto s druhým jako vypárovanou značkou a jezdí jako obden každým jiným autem, nevím. Vždycky se najde nějaký chytrák, který to řešení jako najde, když potřebuje. Ale v zásadě si myslím, že je to o tom, o té odvaze často. A právě proto to lépe možná, to se to nezdá, ale lépe se to prosazuje možná na těch menších obcích, kde opravdu zase ale ta zátěž často není tak velká, že by ty opatření tam jako měly ten reálný dopad. Ale třeba když si to vezmu na výsadbu stromů. Jednoduchá záležitost, komunitní výsadba stromů, projekt třeba Sázíme budoucnost, s nadací partnerství, takže tam na těch vesnicích to funguje. Prostě ty lidi se sejdou, komunitně si to vysázejí, najdou si tam nějaký plácek, buď obecní, nebo prostě s nějakým místním zemědělcem se mluví a prostě jdou do toho. V těch obcích větších, tam ten problém je často jako zásadnější. Tam ty lidi se ani neznají, často nějak spolu nefungují. Takže je to o té společnosti hodně. No. Tak když ta společnost bude chtít, tak ty obce to budou řešit a budou to dělat. Protože to jsou ty voliči. Jasně. Myslím, že bychom to měli ukončit, ale mě svrbí jazyk. Já když slyším, že lidi to chtějí a chtějí teda jezdit těma autama úplně všude, tak mě jde o to, že jako se nezeptali všech lidí. Třeba malí děti by si asi zvolili jiný způsob pohybu po městě. Určitě by byli rádi, kdyby jejich svoboda spočívá v tom, že by mohli lítat, kde chtějí, ale oni nemůžou právě kvůli těm autům. To je i vlastně to, co říkal Honza Zeman, to není statusová věc, to je věc bezpečnosti, protože když je těch aut už prostě hodně, tak to dítě nepustím do školy pěšky, ale odvezu ho tam, aby ho něco nepřejelo. Že? Jo. No, takže... Takže je zajímavé, jak jsme přešli teda více k té problémům dopravy, i když to samozřejmě souvisí, že jo, protože ty úspory a to všechno, energie a podobně. Já bych teda poděkoval všem našim panelistům, že jste se takto jako s náma podělili o tyto záležitosti. A mám ještě poslední dotaz tady na pana inženýra Horníka, co vlastně MPO momentálně připravuje, jestli by nás samozřejmě jenom tak jako
stručně mohl říci, co je teď jako ve hře dále, protože vy jste říkal to, co teď už jako platí, že jo, na čem se nějak jako usneslo, ale jestli připravujete ještě nějaký další prostě věci, nebo i když nejsou ještě teda samozřejmě rozhodnutý, že jo, ale prostě jestli se teda diskutuje i o dalších, protože si asi všichni myslíme, že to ještě není konec, že jo, že prostě tady bude potřeba ještě daleko více prostě těch opatření, aby jsme jako to vůbec jako přežili ve zdraví. Tak samozřejmě to stěžejní, co je teď, je to zastropování cen prostě pro ty domácnosti, malé střední podniky. Samozřejmě teď ta legislativní práce je poměrně hodně hektická. Byl tam ten Lex OZE 1, Lex OZE 2. Teď změna energetického zákona právě kvůli tomu, aby mohlo být zastropovány ceny, protože ceny silové elektřiny a plynu jako komodity byly až doposud plně tržní, liberalizované s tím, že ceny distribuce a ostatních služeb těch doprovodných reguluje energetický regulační úřad, že to je to prostředí těch přirozených monopolů, pražskou energetiku, distribuci tady máme jednu, že nemá smysl mít kabely dvojmo a trojmo, takže prostě ten rozvod je ten přirozený monopol, kdy prostě je to o tom, že jsou nějaké zakepované výnosy a nějaký přiměřený zisk a investice do sítí, tak právě ta změna energetického zákona do toho přinesla tu možnost regulovat i tu cenu té silové elektřiny pomocí vládních nařízení, což se teď pomocí těch vládních nařízení implementuje. Další je tam vlastně vznik státního obchodníka, který se diskutuje. Ten státní obchodník by měl vlastně jakoby zajišťovat energie potom pro subjekty, které jsou ve správě státu nebo ty veřejné, takže ten by potom někdy do budoucna, ta jeho aktivita byla tímto směrem, zatím je to spíše myšleno jako nějaké provizorní řešení, že by to bylo spíše jako na bázi nějakého zúčtovacího centra, která těm stávajícím obchodníkům nebo těm vybraným, které ty zákazníky obsluhují, bude kompenzovat ty více náklady, které vznikají tím, že musí nějakým způsobem tu energii nakoupit na trhu nebo zajistit na trhu. Jedná se poměrně intenzivně s těmi třemi největšími výrobci, ČES, Seven a EPH, aby nějakou, řekněme, tu dosud nerozprodanou elektřinu vlastně přeprodali tomuhle tomu státnímu subjektu a tím nějakým způsobem zase působili na to zlevnění. Máme tu ty, plánují se ty transpoziční novely těch evropských nařízení, kde právě je to hodně o té flexibilitě, těch agregátorech, té komunitní energetice, ale to vám teď vzhledem k tomu, jak je to hodně hektické, neřeknu, kdy, která ta novela vyjde, jestli bude nějaká transpoziční souhrna, nebo jestli to bude prostě po částech, tak jak to prostě teď ten život přináší, to poměrně vysoké tempo těch novel. Samozřejmě rozvoj chytrého měření, kdy podle vyhlášky o měření je tady prostě ten povinný rollout těm zákazníkům podle velikosti, tak aby se vlastně otevřel prostor pro tu flexibilitu, protože tím, jak je více těch obnovitelných zdrojů, tak prostě když je dobré počasí, větrno, slunečno, tak ta elektřina je levná a dostupná. Naopak v těch nepříznivých okamžicích je to horší. Takže otevřít ten trh vlastně jakoby na druhou stranu. Není to o tom, že mám jeden fixovaný tarif nebo nějaký dvojtarif zjednodušený, tak jak to máme teď, ale prostě o té dynamizaci, kdy potom ty chytré domácnosti by byly nějakým způsobem se otevřel prostor, aby mohli tu spotřebu nějak optimalizovat i s ohledem na ty cenové křivky a prostě spouštět ty spotřebiče podle toho. Ale to je, že potom i ta ušetřená elektřina v tom daném okamžiku a ten přesun té výroby nebo spotřeby do těch okamžiků, kdy ta výroba je k dispozici, je lepší a měl by z toho ten zákazník profitovat. No a pak
i rozšiřovat vlastně tu možnost té aktivity těch zákazníků na té straně spotřeby až řekně, postupně i na tu úroveň těch domácností, kterou si jakoby umíme představit, kdy prostě není to jenom o tom, teď si to pustím, ale i prostě přemýšlet s pomocí nějaké umělé inteligence, kdy si to pustím a tím prostě aktivně přispívat k tomu, aby ty náklady nebyly tak vysoké a prostě ta spotřeba se rozkládala do těch okamžiků, kdy je cenově výhodnější. Tak to jsou zhruba ty směry, co, kterými se to ubírá. Takže děkujeme, samozřejmě vývoj je v tomhle překotný a jistě to nejsou poslední záležitosti, takže v budoucnu se zase někdy sejdeme, až bude zase nějaký důležitý prostě předěl nebo tak.